Zdravím dnešního videa a nemůžu tomu uvěřit, ale ano, dnešní video bude už vánoční. Jak už moc dobře víte, tak naše taková každoroční tradice tak je prostě video, kde otevírám adventní kalendáře. No a popravdě letos jsem se opět rozhodla, že vyberu takové trošku jiné, než jsme doposud tady měli. Protože tady mám úplně brutální jednu věc a já furt nechápu, že ho mám. Je to Lush adventní kalendář. No a potom tady mám od NYXu takový úplně zajímavý a ještě ze Sephory. Všechny jsou takové trošku zajímavější, než třeba jsme měli minulý rok. Takže jsem zvědavá, co tam všechno bude a co vlastně dneska tady si otevřeme za okýnka. Ale ještě předtím, než se na to vrhneme, tak určitě budu moc ráda za každý like, koment, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Pokud byste chtěli další vánoční videa, tak určitě hoďte like, ať vím, že máte zájem. No a jelikož se nám už ty Vánoce vážně blíží a určitě spousta z vás už přemýšlíte, co si budete přát k Vánocům, tak vám chci připomenout, že nedávno vyšla moje úplně nová merch kolekce, která se jmenuje You're the Best. Najdete tam jak tričko, mikču, tak i kulich, takže úplně super se tam teďka na zimu. Takže děkuji moc všem, kteří jste mi už psali, že si moji kolekce takhle budete přát, protože úplně se těším, až to budete nosit. A určitě nezapomeňte na mého plyšáka, protože ten je na Teresa.store taky. No a pokud někdo z vás máte třeba radši knížky, tak stále je v prodeji moje Real Teresa knížka. A jsem ráda, že i po té celé době, co tady tahle knížka je vydaná, tak ji stále rádi čtete. A hlavně v této knížce se fakt dozvíte o mě úplně všechno. A moji knížku seženete na albatrosmedia.cz. Tak jo, jdeme na ty kalendáře, já jsem brutálně natěšena tady na ten Lush kalendář, protože mi ho přímo Lush zaslali. Takže jim takhle strašně moc děkuju, protože vždycky to byl takový můj sen mít někdy Lush kalendář, jelikož víte, že Lush je prostě takový můj love brand a už od nich ty produkty používám fakt jako leta, už když jsem byla menší, takže tomu nemůžu věřit a strašně moc děkuju. Tak jo, jdeme začít, já ho teda nějak jako tady rozbalím a potom budeme losovat, jaké okénko otevřu úplně první. Tohle půjde chvilku stranou. Jo, to je takový úplně kufřík, mně se strašně líbí, jak je to úplně brutálně barevné. Má to teda na dvě patra a první tady to patro taky do 13 a potom je samozřejmě do 24, 25. Když to tak strašně krásně voní, jako já se zbázím. Já jak to tady budu mít v tom pokoji, tak reálně můj pokoj celý prosinec bude vonět Lushem. Já úplně miluju ty jejich vůně. Ty jo, já tady vidím úplně mega šumivých bomb, úplně různých pěn, sprchových gelů a tak, ty jo, já se na to tak těším. Tak jo, jdu první teda losovat, já bych nejradši otevřela úplně všechno, jo. 9, OK. To jo, vůbec nevím, co v tom bude třeba. Takže mám tady scrub narty, jo. A já úplně miluju jejich scruby. A jmenuje se teda gingerbread, takže wow, jdu to teda očuchat. Tak to je crazy. To je úplně vánoční. Já vždycky po těch skrabech mám úplně mega jemné rty, takže na to se mega těším. Já zkusím teda tady to druhé patro. Tak jo, jdeme losovat. 16, tyjo, to je úplně obří třeba. Tam byla asi takováhle šumivá bomba do koupele. Ta strašně hezky voní. Já vůbec nevím vždycky k čemu to jako přirovnat, ale tyjo, to je skvělý. Jenom teda mega se trolí. A dokonce úplně třpití. Wow. To já zase budu mít úplně vystaráno prostě na rok tady koupele, jo, tady z tohohle kalendáře. Tak, jdeme dál. 22. Ježíš, to je roztomilý. Tam byl takovýhle sobík úplně krásný. Úplně to má takový jako spice, takový. A je to asi nejspíš nějaká koupilová pěna, protože to i tak jako vypadá. Ale to je tak strašně cute, ve sobík. Sladká vůně s třešňovými tóny až do konce. A je to teda koupilová pěna a ta hvězdička tak je. To zvoní vanilky, levandule a muškátového šalvěje. Brudě, si budu úplně užívat. Tak, šla bych ještě teda na vršek, takže jdeme dál losovat. 5. Tak co tady bude? Tyjo, to je zase něco úplně obřího. To je úplně růžové. Tak to je strašně roztomilý. To je asi nějaká další šumivá bomba dokoupila a to je reálně andílek. Já zase vůbec nevím, jaká by to mohla být vůně. Jdem si to přečíst. Tahle sněžná víla, a jo, to je sněžná víla, takhle. Je vzpomínkou na staré dobré 90. Skočte s ní do vany a pořádně zapařte. A dala bych teda ještě páté okénko, ať si to zase tady všechno nevyberu a mám pro vás teda samozřejmě content na celý prosinec, protože určitě sledujte můj Instagram, jelikož každý den tam budu házet všechny tady tyhle kalendáře, ale samozřejmě primárně si tady ten Lush, protože ten je asi úplně nejlepší. Tak, já dám ještě tady z toho vrchního, takže dáme třeba tady 12. Rozhodně zdá, že podle toho okénka zjistíte, jako co v tom určitě bude, ale nikdy nevíte. Máslo narty Candy Cane, normálně takovýhle balzámek, nebo prostě máslo narty. Tak to je brutální vůně, vám říkám. Tak to je strašně hezké. Ježiš, já úplně budu mít vánoční atmosféru jenom z tohohle kalendáře. Tak jo, a já si myslím, že teda zbytek si necháme na moje studíčka na Instagramu. Já teda Lushi ještě jenom strašně, ale strašně moc děkuju, protože toto
úžasný. A že jsem tady chtěla dát takový tip pro vás. Na jejich e-shopu tak samozřejmě seženete jak tady tenhle úžasný adventní kalendář, tak samozřejmě i spoustu dalších vánočních věcí, takže si myslím, že je to naprosto perfektní dárek pro kohokoliv. A každým rokem tam mají čím dál tím hezčí a hezčí věci, musím říct. No a zároveň tam mají taky, že si můžete zaplatit takové předplatné na celý rok za 400 korun na celou dopravu zdarma. Takže kdykoliv, když si něco objednáte, tak prostě budete mít dopravu zdarma, jak byste si to předplatili. A myslím si, že je to úplně super, protože když tam budete objednávat třeba častěji, tak budete mít úplně mega výhodnou tady dopravu. Tak jo, a my se nám přesunou teda na další adventní kalendář a přemýšlím, který, možná ten Nyx. Loučíme se, kámo, až v prosinci. Ten je takový mega cute úplně a nikdy jsem snad neměla prostě jakoby tenhle tvar adventního kalendáře, jo? Takže jdeme to otevřít, takhle vypadá. A když toto odděláte, tak tady máte spoustu různých takových zabalených věciček. Nejsou teda úplně očíslované, takže si prostě musíte takhle jako vybrat nebo vylosovat i při tom prosinci, až se to bude otevírat. Mělo by tam být jako i spousta nějakých hrdinek, ale hlavně by všechny ty věci měly být vyloženě ve full verzi, prostě v té velké verzi, kterou si normálně můžete koupit, ne žádné miniaturky. Což je skvělý, to mám nejradši. A i vlastně v tom laši, tak jsou normálně full verze, prostě není to nějaká tady úplně pidížvík jako jo. Tak, jdeme losovat. Tam je úplně i dole něco, tak já třeba vylosuju to dole. Ty brďo, takhle je to zabalené. Oh, já už vidím, co tam je. Let's go, je to takový to fat oil. A já jsem si původně tady tohle hrozně chtěla jako kupovat, jo. Ale prostě jsem se bála jako odstínu, ale tady reálně asi jich bude víc, podle mě. Tady tenhle odstín, já vám to ukážu určitě detailněji, protože to je Brutus. Kdybyste chtěli třeba nějaké zkoušení na Instagramu v Reelsech, protože ty jsem docela teďka rozjela, tady těch různých věciček, třeba i z těch adventních kalendářů, tak mi určitě dejte like na tohle video a napište do komentářů. Wow, já jsem strašně zvědavá, jakoby na výdržnost tady tohle, já nevím, z toho lip gloss, ono je to takový jako hutný zabarvený olejček a má to takové strašně zajímavé jako odlesky, že se to hrozně zajímavě leskne, dokonce až jako do modra. Jdeme na další. A vylosovala jsem si nějakou houbičku na make-up, asi nejspíš, nebo spíš asi bych to použila na korektor. Je to taková jako menší pod oči prostě, to je úplně mega cute, to je prostě taková houbička. To je super, protože já mám samé takové velké beauty blendery, takže toto je podle mě úplně parádní. S vločkou tady prostě uprostřed, je to cute a myslím si, že fakt to využiju a losuju si teda dál. Jdeme na třetí věc. Takže tohle, vůbec nevím, co v tom bude, jo? Nemám shine. Wow, takže Soft Cheek Tint se to jmenuje, Blush Mousse, jo, ta barva, ale ten odstín už podle toho obalu vypadá fakt jako hustě. Snow Girl je to teda odstín, jemná rtěnka, taková ta úplně krémová, takže nevím, jestli úplně přímo zasychá, ale myslím si, že stejně vám udělá takový ten jako až semišový efekt jako na konci, ale hlavně ten odstín je úplně brutální. Já si říkám, jestli třeba si tady tenhle nedám jako na Vánoce, tak zatím docela spokojenost jako tady i s Nyx kalendářem. Nevím, co v tom je zase opět a jdeme rozbalovat. Wow, tady tohle znám, tyjo, to je úplně takový brutální lesk, je to nějaká jejich jako přímo kolekce s takovým tím bleskem. A je to teda šílená barva, já vůbec nevím, jestli to bude takhle jako výrazné, protože já úplně nejvíc ty červené nenosím, ale podle mě, jak je to ten lip gloss, tak to bude jenom takové, takový jako nádech. Ale je super, že nemají aplikátor takový ten jenom, že to otevřete a děláte, jo, takhle jak balzám, ale že to přímo má jak takový ten lip gloss. Já jakoby zatím si vybírám docela dobrý věci, takže to jsem spokojená. Strašně mě zajímá i jako, jak to bude držet a celkově jak to bude na mě vypadat, protože takhle to zatím všechno vypadá super. Tak a jdeme na poslední. Tohle. Co to je? To je z nějaké Candy, nevím. Je jich asi vánoční kolekce od stíny Candy Apple. Je to zase klasický jako lip gloss a opět je to docela brutální barva. Oh, yes. Tady u těch mega tmavých odstínů tak se vždycky bojím, aby mě to nedělalo nějaké vyloženě šmouhy na těch rtech, takže snad to bude dobrý. Butter gloss, jo, butter gloss, takhle. Protože on není přímo průhledný, takže právě o to se víc bojím, aby to bylo fakt jednolité. A je to strašně cute, protože podívejte se, jak to vypadá i přímo jako to candy vánoční. Myslím si, že i tady Nyx kalendář tak super. Mají tam hodně právě ty věci spíš jako narty. To je přímo na to zaměřený tady ten kalendář, ale to mi vůbec nevadí, protože moje rtěnky jsou už docela špatný. To je zase prosinci a určitě očekávajte zase storyčka na mém Instagramu, takže mě tam sleduj. Zahodíme a jdeme na náš poslední. Tenhle adventní kalendář tak je teda ze Sephory. Já jsem opět chtěla něco buď to z Douglasu nebo ze Sephory a přímo jsem si ho tam šla koupit. A tady tenhle je strašně jako opět zajímavý, jo. Je to nějaká jejich The Future is Yours kolekce. Tady vzadu jsou zase věci, které jsou vevnitř, ale nikdo nám neřekl, v jakém okénku budou. To opět kufřík, já mám tady mé dva kufříky. Unboxing. Tak to je Brutus. To je Brutus. Strašně pěkné třeba. Hrozně se mi líbí tady tenhle design. Takový úplně fakt jako future design.
trojku. To je úplně docela šílená. Jo, jak vidím, tak to má dvě patra. Už jsem se lekla. Vůbec nevím, co z toho mám tady vyčíst, že to má být za produkt. Co to je? To je nějaká maska. Yes! Tak mám tady úplně takovouhle brutální masku na ruce. A je to nějaká asi okurková. Jo, jo, je to okurková, to jo. A já jsem strašně dlouho neměla na ruce žádnou masku, takže to teďka docela ocením. A je to nemá nějaká fakt jako hydratační maska. Tak si to třeba zase někde vyzkoušíme. Losuju dál. 15. Úplně krabička jako takhle. To je nějaká tvářenka. Oh, hustý. Já se přiznám, že třeba teďka v poslední době jsem začala strašně nosit jako tvářenky. Vyloženě mně se to jako líbí, že nemám úplně nejvíc výrazné, ale jak třeba občas si dám i make-up nebo takhle, tak mi to přijde, že fakt tu pleť najednou má takovou jasnější, takovou prostě zdravější, nebo jak to říct. Let's go. No tak to je třeba nádherná barva. To je přesně taková barva, kterou by si třeba koupila. Tak to mě třeba nejvíc potěšilo. A dokonce to má i zrcátko. Já jsem nikde neviděla, že by měla tvářenka zrcátko. A ještě ze Sephory, tak doufám, že bude jako dobrá a že bude tak akorát pigmentovaná, že bude držet. 19. Jo, třeba vytáhnu to, hej. Pomoc. Dobrý. Rtěnku tady mám, no tak to je úplně šílená. Je to taková klasická jako Sephora rtěnka asi, nebo já nevím, co to je lip gloss, pro mě to rtěnka. Je to rtěnka, ale taková ta fakt jako rudá červená. Je to takové, že si to fakt dám třeba na ty Vánoce možná, jako. Třeba zkusím s tím udělat nějaký look a bude to fajné. Schválně mi napište, jestli si spíš jako na nude rtěnky, anebo spíš na takové ty fakt výrazné, protože já jsem něco mezi. Já chci, aby to mělo trošku barvu, ale zase ne too much, protože mě to třeba ani nehodí k vlasům občas a zároveň nevím, jako je to takový, že mě to hodně i zmenšuje ty rty. Tak, jdeme dál. 13. To je úplně taková podlouhlá. Jo, hydratační krém, rozjasňující, to jo, tak to potřebuju. Je to přímo normálně seforácký. To jo, na to jsem zvědala, to jsem snad nikdy jako takovýhle krém ze Sephory neměla přímo v takovéhle ještě verzi. A není to nijak zvlášť úplně parfumované, takže to je super. A vypadalo docela tak jako jemně, že to nebude úplně takový ten hustý krém. To ráda vyzkouším a jsem na to zvědavá. Já, aby to bylo taky trošku fér, že vezmu tu druhou řadu, tak si tady třeba vezmu 22, aby to jako bylo, že si to beru i z toho druhého. To je taková těžká. Tak vůbec něco v tom bude. Triple Action Cleansing Water, jo. V tom je i aloe vera dokonce. A nějak to jako zjemňuje pleť, samozřejmě to čistí pleť hodně. A je to zase taková ta jejich jako vyloženě skincare kolekce. Tak na to jsem hodně zvědavá. A fakt jako tady tyhle dvě skincare věci, tak jsem nikdy jako od nich nevyzkoušela. Voní jak fakt aloe vera, tak to je moc příjemný. Snad to bude teda nějak fungovat a třeba budu mít potom čistější pleť. Tak jo, a s posledním kalendářem se taky loučím a zavírám. My jsme teda otevřeli dokonce 15 okének, to je docela šílenost, takže některé dny nebudu mít už dáreček. Určitě mi napište do komentářů, který z těchto kalendářů tak vás zaujal úplně nejvíc, nebo který byste si třeba nejradši koupili. Vy víte, že jsem na to docela ulítla, nebo spíš já už si ty kalendáře kupuju fakt, že vím, že tohle video budu natáčet, jo. Hodně často se mě ptáte taky, jestli bude vlog ze štědrého dne, tak ráda bych ho zase natočila jako každoročně. Skvěle mi taky napište, jak moc se těšíte na Vánoce, protože upřímně ten čas tak strašně letí, že já absolutně nechápu, že jsou jako za chvilku Vánoce. Taky budu moc ráda za každý like, koment, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Taky budu moc ráda, když budete objednávat můj merch na Drisačka Store, takže hlavně samozřejmě moji novou kolekci nebo plišáka. A zároveň na albatrosmedia.cz tak seženete moji knížku Real Teresa. Takže budu moc ráda, když si ji přečtete a to je všechno. Teď se mějte krásně a vidíme se příště. Ahoj!